Zdravím vás, Maria, teď vás tady já vítám z našeho nového studia. Už jsme tady jednou byli, nic se tady nezměnilo, bordel je tady pořád. Tak, co říct, vítejte u dalšího dílu, který je předposlední v téhle sezóně. A co nás čeká a nemine, se dozvíte za chvilku jemně. Jsem jemně nachlazen, takže omluvte prosím kvalitu mého hlasu. Jo, to nám nemůžeš říkat. A blíží se nám brutální mejdan. Ty papuči jsou nejlepší. Udělám závěr na papuče, to je prototyp. Tady vytráme palec, protože ten mám většinou hodně spocený. Takže, teď je taký papučový díl. Pokud byste chtěli si objednat tyto papuče, tady jako vám ještě ukážu, jsou od Vans. Chápete, papuče Vans. To jsou papuči Vans. Čapli, máme tady pro tebe nový Vansky. Speciální papuče. Papuče a doma měli jenom Sean Evaristo v klipu. Aha, a tady jako druhá věc. Skate high. Skate high. Skate high a tohle nějaká... Tady to bereš olíčko, že jo? No, to je... Jo, většinou se to bere jako s tím jako vnějškem, ale já jsem se naučil to kopat vnitřkem. Je to super právě. To je naše skateová paráda a teď se vrátíme k druhý... detail na mé oko. Druhý rubrice a ta druhá rubrika je, že se nám blíží... Blíží se nám, ano, ještě nos, ne, blíží se nám mejdan, který zakončí náš školní rok, který byl pro někoho dobrý, pro někoho špatný, pro někoho konečný, pro Veveho. Nekonečnej. A na konci přijde Dan Konečný. Dan, ty vole. Ne. Dan Nekonečný. Dan Nekonečný. Dan Nekonečný a jeho žlutá banánová paráda. Ne, teď už fakt normálně. Lowrider party. V minulých dílech jsme nás s tím hrozně otravovali. Schnilý trenky, jo. A Lowrider party a my pro vás máme upoutávku, která je tak voňavá a čistá, jako byl teď soní. Au! Mně se tady sedí hrozně dobře. Tak když jsi u sebe doma, tak to je jasný, ne? Právě. Takže rubrika číslo 1. Poslední dobou. Poslední hodně dlouhou dobou. Bývá dost jako opakováno jedno slovo. Svek. Všichni jsou svek. Svek. A nás teda napadlo, že bychom se mohli dopídit vlastně původu úplně tomu hlavnímu člověkovi, nebo osobě, osobnosti, která to vymyslela. A našli jsme. Sanči našel, dlouze hledal, musel za ním letět až bůh ví kam. A vy se podívejte na něj a on vám vysvětlí, proč svek. Svek, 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 svek. Jako tady, jak se teďka koukáte na můj blbej ksicht, tak pod tím jsou komentáře, tam můžete přidat komentář. Nebo nám posílejte, já nevím, poštovní holuby, SMSky, e-maily, tweetněte nám něco někde, na tom brl? Twitter. A prostě zajímají nás vaše názory. Ty chodím na tří? Ty chodím brátří? Inside!
yeah. I ain't gotta care in the world tonight. We ain't really worried about nothing. Had a long day all my life. I've been waiting for this moment, so I gotta live it up, live it up, live it up. Live it up, live it up, live it up. Live it up, live it up, live it up. Live it up, live it up, live it up. Okay, yeah. Bitch, what's happening? Heard your boyfriend cheap like plastic. We ain't in the same demographic. You know I gotta do it Jurassic. Nah, toast to the young and the reckless. No drama like the young and restless. Thank God then I roll up breakfast. Fat boy roll up seconds. Hello, good night. Might tip her if she look right. Just keep on dancing. Money talking, I keep on rambling. Elephant in the room, I'm mammoth. I'ma take my chances. Go hard or go home. It could just be the Patron, but I ain't got a care in the world tonight. We ain't really worried about nothing. Had a long day all my life. I've been waiting for this moment, so I gotta live it up, live it up, live it up. Live it up, live it up, live it up. Live it up, live it up, live it up. Live it up, live it up, live it up.